den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola a celý tento díl, přestože nejsme prodejna obuvi, bude právě o botách, o teniskách, kozačkách, doplňte si tam cokoliv, co chcete. A co se všechno dozvíte? Jak boty vybírat, jak je stylovat do outfitu a jak o ně pečovat. Pojďme rovnou na to, protože je toho spousta o botách, bychom mohli povídat celé dny. A vy to víte, milovnice bot tamhle na druhé straně. A já bych vám ráda dala 3 doporučení, které mi samotné pomáhají v tom správně si vybrat boty. A rada číslo 1 je skutečně vybírejte srdcem. Jak se vybírá srdcem? Upřímně, v e-shopové době, kdy máme všechny prodejny kamenné zavřené, těžko. Protože e-shop nám nedokáže přenést tu energii, která z té obuvi vychází. Ten materiál si nemůžete ochmatat, nemůžete se v nich projít, takže je to vyloženě o intuici, objednat, vyzkoušet a pak se rozhodnout. V prodejnách, až bude, a já věřím pevně, že bude otevřeno, tak když přijdete do prodejny, tak skutečně ty boty, které vás jako přilákaly, tak ty jsou ty vaše, to jsou ty správné boty. U nás, přestože nejsme prodejna obuvi, tak my ladíme boty vždycky k jednotlivým outfitům. Záměrně, když objednáváme, tak objednáváme k něčemu, tak aby, když si oblečete ten outfit, tak aby tam ty boty už udělaly krásnou hru vlastně v celku. Takže proto tady nikdy nebudeme mít třeba 100 různých párů a druhů bot, ale vždy to bude záležet na tom, jaká ta kolekce k nám přichází. Takže první doporučení zní, vybírejte srdcem. Číslo 2. Kvalita a opět kvalita. Proč je kvalita u bot důležitá? Nohy vás nosí celý život a měli bychom je mít v úctě a měli bychom je mít rádi. A tak bychom jim měli také dopřát co největší komfort v tom, když nás nesou celý den. Ať už vykonáváte jakoukoliv činnost, tak prostě ty nohy dennodenně zapojujeme. A proto, když investujete, a já tomu skutečně říkám investice do kvalitních bot, tak se vám vždy ta investice vyplatí. Je to jednoduché, vaše nohy budou jako v bavlnce. My, co celý den pobíháme na prodejnách, nebo hodně vlastně chodíme v naší práci, tak oceňujeme boty, které mají odpružení vnitřní, gelové stélky, jsou velmi, velmi komfortní, co se týká i designu, tvaru. No a samozřejmě, když celý den stojíte a vy mi to potvrdíte, tak ty podpatky minimalizujeme na nějakou únosnou míru. Ale když pak třeba vyrazíme někam, tak máme rády ty jehličky a prostě trošičku kus takového toho sex appealu a ženskosti. Takže boty a kvalita. Já jsem velmi ráda, že ještě stále spousta firem šije kvalitní boty a my si máme odkud vybrat. Všimli jste si asi, že naše stěžejní značka na obuv je značka Hispanitas a víte, oni mají v botech srdce. Jejich hlavní motto je Joy is a choice, radost je volba, a pod to bych se klidně mohla podepsat, proto ráda spolupracuju s firmama, které tam mají to srdíčko, dělají to s láskou, dělají to třeba už dlouho a mají tam za sebou skutečně spoustu vzestupů, pádů a dokázali všecko přečkat a v těch botech to cítíte, že to dělají pro ty lidi a těch tvarů, možností, kůží, všeho možného je u Hispanitas prostě tolik, že věřím, že každý si umí ty svoje vybrat. Takže velmi doporučuju tuto značku. A
Poslední, třetí bod, jak si vybírat boty, souvisí trošku s tím bodem číslo dvě, a to je, kupujte si design. Proč design? Design, když si koupíte designové boty, to znamená boty, které jsou trošinku jiné, trošičku možná přeskakují dobu, tak tím, že jsou zároveň kvalitní, tak vám vydrží v botníku i 3, 4, dokonce někdy i 5 let. A na botách se jistě poznám stáří. Většinou fakt, jako musím vám říct, že ze 70% dokážou starší boty zničit celek. Málo které jsou tak nadčasové, třeba černé lodičky, se dá říct, že jsou dost nadčasové, ale i tam můžou být niance. Takže vybírejte boty, které jakoby předskakují dobu. Je to velmi jednoduché, protože třeba zrovna značka Hispanitas má asi 60% své produkce právě, jakoby, že jsou napřed, tím pádem, když si je koupíte v ten daný čas, no tak v nich můžete chodit dalších 5 let a ty outfity budou pořád aktuální a nejdou do takových jako extrémů, aby ty boty byly jedno období in, jedno out. Já věřím, že i tato situace, vlastně, která panuje venku, tak to in-out trošičku změnila. A myslím si, že lidé se začnou víc ptát, co já chci, kdo jsem já, kdo jste vy a co je pro mě správné a pro mě vhodné. Takže tento přístup možná zkusme i k botám aplikovat. No já mám pro vás ještě jednu úžasnou zprávu. My jsme se rozhodli pro vás takový, jako udělat takový malý dárek, že od této chvíle do příštího čtvrtku na všechny naše boty, které jsou na e-shopu, budou mimořádné slevy. Skutečně ty, co byly ve slevě, jsou ve větší slevě, ty, co nebyly ve slevě, jsou ve slevě, ale pouze na tento týden. Chceme odměnit dámy, ženy, kohokoliv, kdo se na nás dívá a sleduje nás pravidelně, takže tuto informaci teď právě dostal, aby si mohl pořídit krásné a kvalitní boty do svých botníků. A pak se vlastně všechny tyhle slevy zase přetočí zpátky, udělá se úplně návrat zpět v čase a botky tam zase budou za klasické ceny, které tam byly. Takže máte jedinečnou možnost je pořídit za skutečně úplně ty nejnižší ceny, které snad jdou. A zažít kousek kvality a kousek prostě krásy designu něčeho trošku jiného. Řekli jsme si, jak je vybírat, jakým způsobem pár doporučení, jak vybrat boty. A teď, jak je kombinovat, jak vlastně fungují v tom outfitu. Velice dobrý fígl je, pokud spojíte botu, vlastně barvu boty a barvu kalhot nebo silonky, tento fígl vám prodlouží nohy do nebes. Je to prostě jistota. Pak může fungovat ta bota, jak jsme si již říkali v nějakém díle, ale já to tady zopakuju, jako systém toho celku, té harmonie. Takže třeba dáte si na nohy boty v barvě vaší čepice nebo vašich vlasů.
Tím pádem cokoliv, co budete mít v tom středu oblečené, ať už to bude kabát, šaty, něco barevného, tak zharmonizujete tím, že začátek a konec je ve stejné barvě. To je takový fígl stylistů. Pak můžete boty samozřejmě ladit s kabelkou. Kdo to tak cítí, nenechte si namluvit, že je to špatně. Jenom už se to nemusí dělat. Kde si to bylo dogma, prostě kdo neměl sladěnou kabelku s botama, tak to měl všechno špatně. V tuto chvíli se to otočilo a zase se říká, že kdo to má slazené, tak to má špatně. Není to pravda. Jsou typy žen, které to milují, tak vy na druhé straně si to tam nechejte, pěkně si to noste slazené. A ty, které rády provokujou nebo si rády hrajou, kreativně pracují s tou módou, tak ty si to rozhodí. Prostě je to volnost a svoboda. A poslední věc, jak kombinovat ty botky, tak určitě jako solitér. To znamená, například dokážu si představit nádherný outfit celý v černém a dáte tam dolů pouze a jenom červenou. To znamená, na nohy je fokus, jediná barevná věc je třeba červená bota, maximálně červené rty. Potom to chytne ten dramatický efekt a je to zase trošičku jiná práce s botou než klasicky. Často se ptáte na otázky. Na takové otázky jako třeba, dají se nosit tenisky k šatům? Tak odpověď zní ano, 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 ano. Ty, které to ještě neskusili, tak prosím vás, není teniska jako teniska. Jsou tenisky, které samozřejmě nosí různé influencerky a na Instagramu a vy si řeknete, jo, to je pro mladé, takové ty s třema patrama v podstatě, hodně do šíře. Je pravdou, že toto třeba si nedokážu představit na své vlastní mamince, ani mě to nesluší. Prostě jsou ženy, kterým nesluší všechno to hot top, co se chrlí v té módě, a jsou ženy, kterým to naopak velmi sluší. Takže vždycky se na sebe podívejte a řekněte si, jestli ta věc vás nepřebíjí, jestli ta bota náhodou není výraznější nebo silnější, než jste vy sama. I ten outfit tomu musíte přizpůsobit. Ale třeba tyto boty, které jsou na mírné platformě, takže vás chrání před zimou a vlastně trošičku vás zvednou, o těch pár centimetrů vás zvednou do výšky. Takže ženy, které jsou nižší postavy a dost trpí tím, že ty podpatky se třeba, dejme tomu, až tak teďka neobjevují, anebo se v nich nedá chodit, že jo, třeba rychle, nebo v mraze, tak velmi doporučuji tyto platformy, které vás zvednou o pár centimetrů a ta noha vypadá líp. Zároveň, pokud nosíte tělové silonky, tak tady se vrátím k tomu bodu číslo 1, jak se vám říká, že to prodlužuje nohy, tak tahle bota je úplně úžasná, když si necháte tělovou silonku a ona vám opticky protáhne tu nohu vlastně o několik centimetrů. Takže pak můžete nosit ty délky vlastně šatů pod kolena nebo do půl lítek, protože ta bota nám nese tu nohu a nevytváří tam ty horizontální čáry, kdy jsme si říkali, že jakákoliv horizontální čára, která je jiné barvy, tak vlastně nám přesekne tu postavu a opticky nás bude zkracovat dolů. Takže kdybyste si tady k těmhle těm botám dala třeba červenou silonku, tak už vás trošičku opticky zkracuje a musíte uvažovat nad délkou sukně, kabátu, bundy a tak dále. Kdo rád nosí tělové věci, třeba i z jara teď vlastně a chce nosit k šatičkám, které jsou třeba pod kolena, tak já vřele doporučuji tyhle ty tenisky, které vám nebudou krátit tu nohu. Samozřejmě dalšími otázkami, které mě kolikrát zaplavujete, tak jsou, jestli vlastně se dá kombinovat třeba takováto výrazná bota tohoto typu, takže typu traktor, zase opět s šaty, se sukněmi. Naopak, je to velký trend, je to teďka aktuální, sukni, klidně z Beate Heyman, takové ty styly těch nadýchaných sukní, třeba moje šaty, které mám teď na sobě a k tomu vlastně tyhle ty boty. Pokud to unesete stylově, zase říkám, je to o tom srdíčku, jestli to zvládnete unést, tak je to velmi pěkné, například i k takovým kabátům, jako je tady vedle mě. A protože celý tento díl byl hodně o informacích a já mám někdy chuť vám prostě dát ty informace, já věřím, že s nima budete nakládat ku vašemu prospěchu, anebo na ně prostě rychle zapomenete, to je úplně jedno. Ale
Pojďme si vyzkoušet, jestli jste dávali pozor a jestli vám něco v té hlavě z toho, co jsem říkala, utkvělo. A prosím vás, berme to tak, že teď tahle ta hra není na žádné konkrétní osoby, protože samozřejmě, když mám před sebou konkrétní osobu, pracuju i s její energií, takhle to úplně nejde. Ale já vám ukážu tento kožíšek. Je šedý, krásný, měkoučký, já ho takhle přiblížím ještě. A teď v tuto chvíli vidíte troje boty, mají písmenko ABC, tak si zkuste myslet, které jsou asi úplně jako nejvhodnější tady k tomu kožíšku. A v tuto chvíli si pustíme malé video, kde uvidíte, které bych doporučila já konkrétně. Pro toho, kdo nepochopil hned na začátku a nebo se třeba netrefil, a nebo to chce zkusit ještě jednou, mám tady kožíšek, který je podle aktuálních trendů je velice, velice teplý, prostě kousek mňam. A které pak boty bychom k tomu doporučili úplně nejvíc? Samozřejmě z toho výběru těch všech tří, které teď v tuto chvíli vidíte na svých obrazovkách, je tam možnost ABC, tak si zkuste myslet. A pustíme si malé video, kde uvidíte výsledek. Úplně nakonec, jak ošetřovat boty. Pokud si koupíte výborné boty, vysoké kvality, nebo třeba takhle béžové, světlé a bojíte se, že za chviličku budete mít špinavé, nebojte se. Na našich stránkách právě v sekci bot najdete úžasné čističe, úžasnou technologii, která je na přírodních bázích, používá co nejméně takových těch věcí, které těm botám škodí, vysušují naopak a tak dále. Takže všechno na přírodních bázích nebo co nejvíce k respektu k přírodě a k vašim botám, které jsou z kůže. A tak jako naše pleť potřebuje výborný pleťový krém, tak boty potřebují svoji výživu. Takže když se člověk o ně stará, tak i tyto boty mu vydrží v nádherném stavu několik let a budou pořád vypadat stejně. Důležitá je impregnace, dále čištění a potom určitě, když vlastně ty boty ukládáte na sezónu, třeba do skříní, na půdu, já nevím, kam je dáváte, tak je potřeba je vyčistit, naimpregnovat, uložit, zabalit, a aby prostě vám sloužily dlouhá, dlouhá léta. Já vám děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mula. Velice si vážíme všech objednávek, vašich reakcí na chatu. Rozjíždí se nám i chat, máme z toho radost. Jsou to všechno první krůčky, takže děkujeme za to, že tam jste na druhé straně. A nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto boty, které byly ve videu, v ukázkách, různě ukázané a mnohem, mnohem víc. Je to téměř celá naše škála obovy, jak už jsem řekla, s mimořádnýma slevama, které jsme pro vás připravili, pouze platné do čtvrtku příštího týdne. A já vám děkuji za objednávky, děkuji za sdílení, děkuji za to, že se přihlašujete k odběru našeho kanálu, to nás velmi hřeje u srdce, těší nás to, že prostě čím dál víc lidí nás objevuje a my se takhle můžeme spojovat a já věřím, že najdeme ještě cesty, jak to půjde víc a víc a víc, aby jsme se necítili třeba tak smutně a možná se i vám po nás stýská, nám určitě. Mějte se krásně, nádherný víkend, který máme téměř za rohem. A příští čtvrtek se opět budu těšit tady zlá Gabriela v Módě bez